Těším se na zdejší. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, vážení diváci televize Barrandov. Dobrý večer i vám tady v divadle Ponec. Já jsem Jaromír Soukup a tohle jsou Instinkty. Nejzábavnější talk show v českých televizích, aspoň podle mého názoru. Jsem rád, že jsme tady společně a děkuji i naší kapele Grubendu pod vedením kapelníka Aleše Hávy, kteří jsou připraveni. Dnešní instinkty se budou tak trochu točit okolo fyzické kondice. Třeba já jsem duševně tak mlád, že se divím, že mám občanku. S fyzickou schránkou je to trošku horší. Trošku. O dost horší. Ale poslední dobou se nestačím divit, co všechno lidé se svojí tělesnou schránkou jsou ochotni a připraveni dělat. Asi naše civilizace dospěla k stádiu, kdy zjistila, že jinou nedostaneme. Takže se hromadně botoxuje, faceliftuje, upravuje, doplňuje a tak dále. To je ale všechno, co s tím můžeme dělat. Jinou tělesnou schránku prostě nedostaneme. Já se udržuji ve fyzické kondici docela dobré. Dřív jsem intenzivně sportoval. Taková ta soutěživost a dravost a touha vyhrát ve mně zůstala. Někdy mě to pomáhá. Třeba v obchodě. Jsem totiž trochu úporný typ. A nerad se vzdávám. Ale zase na druhou stranu je dost lidí, kteří s tou soutěživostí a touhou vyhrát mají nějaký problém. To je možná naše česká povaha. Že se tak ubezpečujeme, že je to normální. Myslím normální. Když si všimnete, hrdinou typického českého filmu je zoufalec, loser. A o tomhle se možná někdy trochu ubezpečujeme, že je to normální. Já si to nemyslím. Když už člověk je, tak má koukat, aby vyhrál. A když už nemůže vyhrát, má se o to aspoň pokusit. Před nějakou dobou jsem šel centrem města přes kampu a tam byla docela velká skupina bíle oděných lidí, kteří se tak prapodivně kymáceli a hýkali u toho a kvíleli. Šel jsem k ním a zeptal jsem, co blbnou. A jeden z nich mi říká, namaste. Tak jsem radši utek. Pak jsem se u počítače dozvěděl, že namaste je něco jako dobrý den a že to byla skupina jogínů, kteří si takhle nějak udržují duševní a tělesnou svěžest. To náš první host, Zdeněk Srstka, si duševní a tělesnou svěžest udržuje tradičněji. Zdeněk dokáže proskočit ohněm, skočit ze třetího patra nebo nabourat autem. Mimo jiné, to jsou vlastnosti, které by jednou v životě měl mít každý chlap. Pamatuj si, že v jednom rozhovoru Bud Spencer říkal, že ve filmu je těžší ránu dostat, než ji dát. A jako bývalý boxer vám můžu říct, že je to pravda. Když jsem svojí dceři Natálce říkal, že přijde Zdeněk Srstka, říkala opravdu, pan chcete mě přijde do tohohle pořadu. Vášeň ke zvířatům a lásku ke zvířatům se Zdeňkem sdílím. Jsem rád, že můj pes a můj kůň na titulní stránce časopisu Týden prodali rekordní počet výtisků. A o tom, že zvířata mám rád, by nejlépe mohli vyprávět moji psy, všechny, které jsem kdy v životě měl. Zdeněk Srstka. Zdeňka Srstku. Děkuju. Zdeněk Srstka.
To je dobrý. Zdeňka Srstku stylově na naši žádost. Zdeňka Srstku stylově na naši žádost přivedl mistr Evropy v boxu Ondřej Pála. No, Zdeněk je ve formě. Tak díky. To neznamená, že mám hůl, takže jsem štát skriplý, říkal můj tatínek. Ty až budeš starý, tak bum, no. Tady v zákulisí nás Zdeněk bavil celou dobu, než se scéna připravila, než všichni byli na svých místech. Zdeňku, první otázky se samozřejmě budou týkat sportu. Jste členem Slávy českého spírání, což není jen tak. Jak to víte? Já jsem si to přečet. Já vždycky, když se připravuji, tak si googlím, jak se dneska moderně říká, vyhledávám informace a tohle jsem tam našel. Já ti něco řeknu. Na tebe jsem se těšil celou dobu, člověče. Protože jsem si říkal, jak on vypadá už. Protože kdysi se snažil být silnej. To znamená, já jsem mu říkal, musíš tam nahoře s tou činkou, pak jsme byli na boxu a všechny. A tady jsem si říkal, to jsem zvědavý, jak bude vypadat. A já jsem ho nepoznal. Ale... A Zdeňku, a je to horší, než jsi čekal, nebo... Je to překvapující. Pravda je, že v 80. letech, když jsem se snažil být slavným atletem a byl jsem na Strahově v tehdejším středisku vrcholového sportu atletiky ve skupině Martina Kunce a dělal jsem desetiboj. To byla taková ta skupina těch zakladatelů českého desetiboje, kde byl Martin Machura, Roman Hrabáň, Věrek Valenta a tak dále. Ten Robert Změlý, který nám všem vypálil rybník, ten byl v Prostějově, toho jsme si nevšímali. A Zdeněk tehdy pracoval na strahovských kolejích a do té posilovny, pamatuji Zdeňku, u stadionu Přátelství, u Škvárového, tehdy Škvárového stadionu byla posilovna. A Zdeněk tam chodil. My jsme na něj s nábožnou úctou hleděli a Zdeněk nám rozdával rady, jak s přemístěním, jak s trhem a dodneška si na to pamatuju. A druhý okamžik, kdy jsme se potkali, pak jsme se několik dne neviděli, já jsem mezi tím začal boxovat a v roce 2002 jsme otvírali první tělocvičnu, boxerskou tělocvičnu v Libni, tehdy s Rostou Osičkou. A Zdeněk na otevření přišel s legendárním Járou Tomsou. To bylo po letech a teď se vidíme po letech znovu. Je to hezký, ale... A Zdeňku, cvičíte ještě? No musím, prosím tě. Když necvičím, tak manželka, která tamhle sadí, tak tam mi řekne, jak to, že necvičí. Ty se ženil pozdě, v pozdějším věku, bylo ti přes 70. A tehdy si svoji manželku přenesl přes práh. Dokážeš to znova? Jo. No. Jo, to je ono. Tak, já jsem chtěl Zdeňkovi v první části o sportu vyjádřit úctu. Je to pan sportovec a já si ho moc vážím. Takže jsem vůbec nebyl kousavý ani nějaký nepříjemný, prostě si ho vážím. Druhá tvoje velmi známá část života je kaskaderství. Ty seš při vzniku té české kaskaderské školy reprezentovaný tebou, Járou Tomsou. Je to pořád to, na co můžeme být pyšní? Ježíš, ještě víc, člověče. Protože ty kuci, my jednou za rok se scházíme a já nikdy nepomenu vstát a říkám, kuci, tenkrát jste byli výborní. A dneska jste už nejlepší. Takže je to. Protože v Titaniku oni si je berou v těch mezinárodních filmech. Ale nejsou vidět, ale jsou tam. Jsou tam. Zdeňku, a tehdy, když vy jste začínali, když jste tvořili tu školu kaskaderů, nebo českou kaskaderskou školu, tak to byli většinou bývalí špičkoví sportovci. Jára Tomsa, ty, jak je to dneska? Kluci se specializují na kaskadery od malička nebo přecházejí ze sportovní oblasti? Vlastně musí jako přicházet z těch sportovních, jako dá se říct, bojů, protože podívej se na to, že tenkrát, když jsme s Jardou začínali,
tak říkal, přece nebudeme si brát chrániče. To by bylo vidět, jako, že se toho bojíme. Tak jsme jako blbci letěli proti kulometům, rozumíš, tomu, na asfaltu, na beton, to jsme dělali pořádek tam. A, takže jsme byli odlučeni už to, ale dneska už musí být. Ty kluci už to mají lehčí, takže už mají ty nákolenky, chrániče podobně. A už taky, pozor, jsou proti takovým těm věcem, jako když hoříš, tak už jsou malinko přichystaný. Ale vy jste do toho šli z ostra. No, protože jeden říkal, takhle to budeme dělat. A to máš takový, co pak to, jako budeme mluvit třeba film, jako Alenko, Sokolovo, jo, Bitva o Sokolovo. Tam jsme byli a potřebovali napovídat, víte, jako. Protože mě je 80, tak abych všechno to. A tam bylo, už bylo 35 minus. Víš, co to je, skoro 40. A ten... Ale teď zmrknete, chlapci, dostanete slinu. A ten chlap, který mě měl na starost, povídá, Zdeněk, než vylezeš ven, musíš vypít na lečný žaludek stakan vodky, nebo jinak umřeš. No tak se neumřel, víš, no jako... A například na západní frontě Klejtvit. Tam byl režisér, ten snad ještě bojoval na letadlový lodi proti těm Vietnamcům a povídá. Mně se líbil něco takového, jako seš ty, ale menší, víš, takový suchej. A povídá Zdeněk. Ty půjdeš tady jako francouzský voják flintu kolem té hromady, až budeš tam je náplň, bude tam pchk, ohňostroj. A pana, no a co? No nesmí se bát, já pana, víš, Američani se všeho bojíte, víš. A on povídá, nesmíš předtím, jak dá se říct, přibrzdit anebo přidat. To by všichni viděli, že to čeká. A pana, neboj se furt, vlastně keci. A tak to začalo. Tak jsem, jako, jak mi říkal, tak když jsem byl zatím, jak to dělal, pff. A podal, no tohle se je výbuch, vole. Zdeňku. Zdeňku. Někde jsem četl, zase, když jsem si tě googlil, někde jsem četl citát, že Ladislav Smoljak tě považoval za vhodný typ pro charakterní role. A údajně kvůli opakovaným úderům do hlavy se nejseš schopen si zapamatovat delší texty, to je pravda? Kdo je to řek? To na mě, no to právě nevím, to na mě vypli v Google. Ty tak kecaj, ty vole. Ale Zdeňku, asi počkej, tvoje... tohle musím dokončit. Tohle musím dokončit. Tak ten režisér přišel a povídá... Počkej, Zdeňku. No tak dál. Tvoje asi nejslavnější role je v Marečku Podejte mi pero. No to je pravda. Kde máš tu hlášku, hláše, kterou známe úplně všichni? Řekneš nám ji teď? Po Hliníkovi. Jak to bylo? No, Hliník se odstěhoval do Humpolce. To jsem chtěl slyšet právě. Alenko, tak nám to řekni. Napojíš, jako. Tak jdeme, jo? Ticho. Hliník se odstěhoval do Humpolce. Tak Zdeňku, a teď to dopověz. Jo, no. Tak teď to dopověz, tam ono to dělá pff, a nic, víc. A to, jsem upadl, jako jsem mrtvý. Teď lítali ty dvouplošníci, házeli granáty a padl, to jsem zdravý. Který blbec se do mě to, když ležím, strefí.
přišel to povídám. To nám nevyšlo. A zavolali našeho pyrotechnika. Ten Dacan, to mohu říct, jako sirky i pod vodou. Bylo to dvakrát tak velký. Já pan to udělal dobře, vím. On povedal, neboj se, mi znáš, já povedal, no ty vod. Právě, že tě dám, přátelé, to jsem v životě nezažil. Když už jsem myslel, že jsem zatím, tak to byla rána jako z děla. Šel jsem do luftu, otočil jsem se jako i s tou flintou a spadl jsem na palici a byl klid. No ale klid, ten jsem musel ležet, protože jsem to vždycky říkám manželce. Já mám jiné vidění světa. No, protože když si na to vzpomenu, tak si nemůžu na nic vzpomenout jinýho, ale... Tak jsem tam ležel jako blbec, ale ty měli radost. A pro kluci takhle se hraje v Čechách. Vy se tady blouznili a tak dále. Ale teď něco řeknu. Tohle bylo dobrý, no tak to víte, boom, byl jsem mrtvej. Ale ještě malinko ten režisér byl takový důsledný, aby lidi věděli, že zkrátka ta válka není legrace. To jsme věděli všichni mimo nich. A tak tam udělal takový plot, člověče, snad 40 na 40. A povídá, kaskadéři, co je? Tak vy si tady lehnete, budete tady jako krváce, bude vám noha toho, jako všechno, aby ta válka byla bez toho. A my na vás jako pošleme 150 potkanů. No, povídám, tak co je dobrý. Nebojíte se, povám, jak potkaná, vole. A teďka jste leželi, jako já jsem si hověl, teď ty potkaní byly zvyklí na ten, v těch, jak byly umístěny, jak je vychovávají, tak na těch 22, 20, jo. A tady bylo mrcholy. Musíme to krátit. Co? Tlačí nás čas. Tlačí nás čas. Jo, promiň. Hele, a teď jste leželi a ten potkan přiletěl, bumo. A ona, jak ten potkan utíkal zpátky, toho vzala a házela tam zpátky na vás. Takže vy jste leželi a bumo. A pak ten potkan zalez tady, kde bylo teplíčko, že jo, tak dále. Další. No ale mělo to veliký úspěch, pak už jsme to museli nechat, protože ona říkala, nebojte se, zítra oni už tady nebudou, budou chcíplí. Chcíplí nebyli, ty lítali v těch zákopech, rozumíte tomu, a byli čilouší. Já jsem kluci, nebodajte na bodáky, protože to jsou taky zvířátka milí. Teď vidíte, jak se šli tohle a všichni to. Zajíko, jsme u těch zvířátek, ty a psi a chcete mě. Kolik těch psů si se pokusil zachránit a kolik jich bylo? Byly jich desítky, stovky, tisíce. A jak se bráníš přehnanému soucitu? To přeci člověk nevydrží. No to ne, teda. My to děláme s Martičkou 22 let, víte. Abych ti řekl pravdu, je to čím dál tím horší, co ty lidi s těma pejskama dělají, rozumíš tam? Když se jim nelíbí, jakože vyhoděj ho. Popouštěj, vyhoděj. Rozumíš? Nebo zkrátka tam je pes, který byl uvázaný, nebo tam tím drátem v lese, kde nebyl. Víš to? Pak se diví, že ty lidi jsou k těm druhým lidem taky takový. Nebo s těch množírem. Tam máš pejsky, které ani nedovedou jako chodit, víš? Jako vůbec to. No ale zase tam máš kluky, jako, já jsem tam přišel jednou, to bylo v Brně, povídám. Tak paní vedoucí, který pejsek byste chtěla, aby šel před kameru? Nikdy to nedělám. Tady tenhle, já povídám, no, ten je ten, jako československý vlčák. On umřel pán a on neví, co se s ním děje. Já povídám, jaký je? No, jaký by byl? Všechny nás tady pokousal. Nemá rád děti, když ho pustíme, tak uteče.
Já pracuji dobrý, no. Já jsem na začátku říkal, že psi mám rád, že by o tom mohli vyprávět všichni psi, které jsem kdy v životě měl. A všichni psi byli rottweileři. Co ty a rottweileři? Hele. Teď chci udělat reklamu tomuhle plemenu. S rottweilerem jsem točil minulý týden. Mě jeden seděl na klíně, já už to nemohl vydržet. Ta paní měla 3 a jinak má 5, vy. To byly jako pejsy do domácnosti. Každý pes se narodí se svým, dá se říct, na co byl určený, jo. Tak ten rottweiler by měl jako být jako hlídací pes. Někde jsem četl, že rottweiler hlídal stáda u města Rottweil a když pastevec šel dolů ze stádem na trh, doprovázelo a chránil a pak chránil toho pastevce, když šel zpátky s penězi na trh domů. To myslím, že tomuhle plemenu odpovídá. To víš, hele. Ale Zdeňku, jak se ti žije? Říkal jsi, že ti je přes 80, jak se máš? Mám se dobře. Dá se říct vynikající, protože manželka dobře vaří, taky dobře peče. Rozumíš, tak co nám chybí, teda mě, jako, rozumíš? Zdeňku, vidím, že jsi plný sil, spokojený, šťastný. A já za sebe, i vzhledem k tomu, co jsme spolu prožili, ti přeju všechno nejlepší, hodně zdraví, ať se ti daří a ještě hodně let se spolu potkáváme. Zdeněk Srstka. Díky. Co chceš dělat, když jsme ještě nezačali? Čas nás tlačí, ale doufám, že přijdeš příště ještě jednou. Přijdu. My tě určitě pozvem. Třeba dvakrát. A teď si mám sednout. Teď si tady sedni. Děkuji. Takhle a přijde druhý host. Ježíš. Váže. Jsem zvědavý, kdo to bude. Vážení diváci. Mým druhým hostem je jedna z nejnezaměnitelnějších českých hereček. Už mnoho let je ale herečkou jedné polohy. Hraje většinou sexbomby. A nebo sexbomby mrchy. Ono se říká, že režiséři herečky, které obsazují do role té sexbomby, je obsazují jenom pár let. A pak je začnou plynule obsazovat do role maminek, tetiček, babiček a tak dále. U našeho hosta to moc neplatí. Ta první fáze už trvá hodně dlouho a zdá se, že hodně let ještě trvat bude. Tohle mimo jiné je zajímavé. Ono se říká, že nejkrásnější ženy mají problém získat partnera. Že prý muži se stydí oslovit, že se obávají odmítnutí a tak dále. Podle téhle teorie by platilo, že svět je plný krasavic, které jsou připraveni mužům skočit okolo krku, k nohám a tak podobně, co potom následuje. Mohu vám říci, že to není pravda. Když se podíváte na titulní strany nebo do módních časopisů a společenských časopisů, jako je třeba náš časopis Exkluziv, tak zjistíme, že nejkrásnější ženy světa nejsou sami. Já se tedy ostýchat nebudu a svého příštího hosta oslovím. Uvidíme, třeba budu taky v nějakém časopisu. Alice Bendová má v datu narození 4 jedničky. 4 jedničky, to je dohromady 4, což v případě Alice je celkem přesné číslo. Alice vystudovala umělecko-průmyslovou školu se zaměřením na interiér. Možná právě proto je její nejslavnější role milostná na kuchyňské lince. Alice Bendová.
Jak jsem na začátku řekl, z médií a z tvého obrazu v médiích vyplývá, že seš krasavice a sexbomba. Svazuje tě to? Vadí ti to? No, vzhledem k tomu, že ten věk samozřejmě jakoby pokračuje a nemládnu, tak mě to občas svazuje. Ano, musím přiznat, že ano, že mě to svazuje a samozřejmě zároveň mě to strašně lichotí. Ale je pravda, že když se na sebe někdy podívám úplně kriticky do zrcadla, tak musím říct, že to kolikrát už prostě neplatí. Ale je dobře, že to tak je. Ale a neškatulkuje tě to trochu? Já jsem na začátku říkal, že hrdiny českých filmů jsou většinou zoufalci, že si v tom nějak libujeme. A takový synonymem pro krasavici je, že je to mrcha nebo vypočítavá. Neškatulkujou ti lidi k tomu? Já si myslím, že jsem byla strašně dlouho zaškatulkovaná. A bohužel vy jste tady zmínil to, že potom ty sexbomby třeba mají to štěstí a hrajou maminky, posléze třeba babičky. Mně se to stalo. Babičky. Babičku jsem ještě nehrála. Případě... Babičku jsem ještě nehrála, ale myslím si, že se to blíží, jako zcela vážně. Já jsem třeba... Teď jsme dotočili film Zoufalé ženy s Filipem Renčem a tam jsem hrála 66-letou paní, takže babičku vlastně. A ještě čí babičku? Já jsem hrála maminku. Maminku no, pardon, Kláry maminku? Isový. Já jsem hrála maminku Kláry Isový, ale maminku jenom díky tomu, že ta hlavní hrdinka, ta Klárka Isová, tak vlastně neměla děti. Ale kdyby je měla, protože jí bylo vlastně, když mě bylo 660, tak jí bylo nějakých... asi 37, tak úplně v klidu jsem mohla být babička. Kluci se trochu rozněžnili, takhle hezky nám se Zdeňkem teda nehráli, no. Když vidí babičku, to je jasný. Herectví. Dosáhla jsi všeho, co jsi chtěla, nebo kam tě to vede, kam se toužíš posunout a zahraničí? Já musím říct, že já jsem strašně spokojená a strašně ráda za to, jak to je. Já jsem nikdy nebyla úplně ambiciozní, byť vypadám, že jsem ambiciozní a že mám lokty, tak nemám lokty. No, protože jsi krásná, to, co jsem říkal, ne, každá krasavice je mrcha. Ne, to není je zakódováno. O tom. Ne, není to úplně o tom, ale... Narodila jsem se respektive mamka mě vychovávala tak, abych byla pokorná, za všechno děkovala a spíš počkala, než si o to jako říkala, že to prostě, že se to nesluší, že to není hezký a je to vlastně potom ve finále je to kontraproduktivní, což si myslím, že opravdu tak jako funguje. Takže když jako si člověk počká s takovou tou pokorou, tak si myslím, že se může, ale samozřejmě zároveň jako no, to není jako, že bych... počká, no a tak... Já jsem vyprávěl se Zdeňkem o svým prvním trenérem, nejdůležitějším atletickém trenérovi Martinu Kuncovi. A já jsem byl takovej naštvávací typ. Mě když něco nešlo, a to jsem dělal ten desetiboj, což bylo poměrně složitý, tak jsem se naštval a odcházel jsem. A Martin za mnou vždycky volal a říkal, Mirečku, ale sedni si tak, aby tě našli. Ne, to zase, já jakoby si myslím, že mám celkem talent k tomu, abych seděla tam, kde je mě vidět, jo. To, no ne, to zase jako říct, jo. To, že když zůstanete sedět opodál, aby vás nepřeválcovali ty ostatní. Občas tak... jo, občas se to stalo, někdy že převálcovali a prostě to tak bylo, ale jako neumím se úplně jako za každou cenu cpát dopředu, ale když mi po něco jde, tak umím bojovat. A tvrdě. Když to chci, jako tak teda zabojuju hodně. A pak ale vyflusnu a jsem úplně mrtvá. Takový téma, který mám připravený, nebo na který se chci zeptat. Alice, vy a bulvár. Jaký je český bulvár? Zlý? Pomáhá? Škodí? To se mezi umělci, o tom se mluví hodně. Já, co se týká mě, tak já si nemyslím úplně, že bych s bulvárem byla na nože. Ani podle těch článků, který vycházejí, tak to tak není. Ať vyjde článek na internetovém portále, nebo vyjde článek někde v časopise, tak tam nikdy jako nepíšou vošklivě. Úplně, že by mě to nějak uráželo. Stalo se to jednou nebo dvakrát, ale bylo to prostě v období mýho rozvodu. A celkem to i chápu, oni se prostě toho chytili, takže jako by to bylo takový poškozující, jak pro mě. Tak my vydáváme časopis Sedmička, což je bulvární týdeník a lidé chtějí informace o slavných lidech.
baví je to, chtějí a upřímně řečeno, když máš bulvární deník nebo týdeník, tak co se tam pořád má psát? Nemůžeme pravda. Psát, že jsou všichni hodní. A na druhou stranu hercům, umělcům ten bulvár pomáhá. Kde je ta hranice? Kde to ty cítíš? Kam by neměl jít? Nebo kam už by asi... Já to vím u mě úplně přesně, kde je ta hranice a to jsou moje děti. Jo, já jsem veřejná osoba, samozřejmě, takže chápu ten zájem o mě, ale prostě když by třeba někde fotili pokoutně moje děti, nebo by nás sledovali s dětma, tak teda to by mi vadilo strašně. To si vůbec nedovedu představit. Takže já i cíleně třeba, protože mám jednu sociální síť, a tam já cíleně prostě nedávám obličeje dětí, protože není vůbec důvod, že ten bulvár si to stahuje. Rozumný bulvár... Do dětí samozřejmě šít nebude, to prostě by, ale ani jeho čtenáři nepřijali, protože děti jsou svatý, to prostě přesně, tak je. Přesně. Ale zase ty známí lidi musí trošku strpět tu pozornost. Já mám takový, jak jsem říkal, my vydáváme bulvární týdeník a takový Karel Roden, toho stačí vyfotit a okamžitě pošle armádu právníků. A úplně nejlepší je Helena Vondráčková se svým manželem, která ji ani nepošle a podá každý týden nějakou žalobu. A to si myslím, že je... No, to my už na to jsme tam zvyklí. To si myslím, že je trošku... Je už to zase moc. Teď takový citlivý téma trochu. Já jsem na začátku říkal, že lidi asi pomalu dospěli k tomu, že máme jenom jednu tělesnou schránku a že se o ní musíme starat. My chlapi to máme celkem jednoduchý. Ono to bolí, ale musíme prostě cvičit, běhat a tak. Vy ženy to máte těžší nebo lehčí, nevím, ale ty jsi známá tím, že se nebráníš nebo nejseš nepřítelem nebo tak úprav těla, kosmetických zákroků a tak dále. Ono většinou je to tak, že takový ty největší pozéři, kteří to odmítají, jsou jenom pozéři. Jaký je to? Já to nemyslím zlé teď, to nemyslím bulvárně. Teď to myslím tak jako téma. Je pravda to, že žena, u té ženy samozřejmě ty jako hormony a to stárnutí funguje malinko jinak a ten metabolismus si myslím, že se zpomaluje rychlejš než u těch mužů. To tak prostě je. Máme říčší svalstvo. Fakt, to je prostě prokázaný, no jasně, vy ho máte nějaký mřížkovaný a my máme jenom takhle. No tak je jasný, že prostě musím dělat... Počkej, Alice, to jste četla. Kde? To už je hrozně dlouhá a hrozně se toho držím. Ale to vy vůbec nesmíte vyvracet. To vy vůbec nesmíte, máte ho hustší. Na to prostě hustší a já se tím držím, že jsme vlastně my ženy chudáci, protože my ho máme říčí a protože ho máme říčí, tak si občas musíme pomoct. No, a když to nejde cvičením, tak jinak. Hele, a... Kluci s nadšením reagují, tak... Je to tak. A teďkon důvod. Je to pro toho chlapa, který ho máš doma, nebo je to pro sebe samou, pro svoje sebevědomí? Můj názor je ten, že když s někým jsem, tak to není ani dobře, ani špatně, ono to nerozhoduje. Když někoho mám rád, tak ho mám rád. A jestli je to spíš pro svoje sebevědomí, pro svůj pocit? Protože argument, že je to pro manžela, přítele, podle mě není pravda. Ne, vůbec ne, vůbec ne. Protože já si myslím, že ten protějšek by mě měl mít rád takovou, jaká jsem, ale je pravda, že jako úplně se mi nechce jako natřásat. Pardon, teď on to řeknu, tak byl by nahatá po bytě, když to není úplně OK teda, jo. Jako není to vončo. Takže se jako nenatřásám, no. Chodím v takových košilích a trikách širokých. A když je to lepší, to období, tak se klidně natřesu, jo. Ale ono teda těch období je málo. Takže se nadsázám málo, ale je pravda, že jako kvůli sobě chci vypadat, hlavně kvůli sobě chci vypadat dobře a i bohužel ta moje profese mě k tomu tak trošku tlačí. Prostě nemůžu jako přibrat 20 kilo a vyvalit se před kamerou a myslet si, že to je dobrý, no. Tak to prostě nejde. Jak seš na tom teď? Máš to hodně, máš hodně nabídek, spoustu práce nebo bojuješ o uplatnění? Kolik se toho natáčí? Jaký je český film z tvého pohledu? Je to hodně? Těch nabídek je dříve nebo jsou horší? Jak to je? To je právě takový ty období. Já si myslím, že to má každá herečka, každý herec období nahoru dolů. Teď je to nahoře, teď je to dobrý. Točím, já jsem vlastně za léto dva filmy celovečerní a vlastně už od jara točím Farmář hledá ženu, což je prostě naprosto... Já jsem to chtěla odmítnout, já to musím přiznat. Já jsem to úplně na začátku chtěla odmítnout z důvodu toho, že jsem si nedovedla představit,
co to bude obnášet vlastně to ježdění po té České republice na ty farmy. A musím říct, že si to strašně užívám, že to je naprosto úžasný relax. Jezdím si sama v autě, to byl takový můj jako asi jediný požadavek, abych mohla jezdit sama, protože já si strašně relaxuju v autě, já miluju řídit. A je to nádherná práce. A potkala jsem lidi, poznala jsem lidi, teď tím myslím samozřejmě ty farmáře, po kterých jsem si vůbec nemyslela, že by mohli být takhle úžasný. No. Jako, takže to není jenom tak, jako, že takhle mám farmu a jedu takhle a vidím reality jenom kozy show, a krávy. Reality show je jsou to... reality, protože člověk přijede opravdu do reality a tam ano. S těma musí nějak pracovat. Ano. A jde to. Jde to, no. Jde to. A skloubila jsem ty práce a skloubila jsem vlastně film, skloubila jsem farmáře a samozřejmě no. Pro mě je priorita děti, takže ty jsou tam vždycky na tom žebříčku nahoře. A právě díky tomu i třeba, že nehraju divadlo, tak já mám jakoby opravdu hrozně moc času být doma. A jsem strašně ráda doma. Toho farmáře budeme vysílat na podzim na naší televizi, tak doufám, že diváci to ocení. Řekni mě, ideální víkend. Tvůj ideální víkend, tak jak bys si ho vysnila? Můj úplně ideální vysněný víkend je vždycky s dětma. Ať to je dovolená nebo opravdu ten ideální víkend, tak je to prostě s dětma. A s dětma dělat podnikat takový ty, a my milujeme tu jako túry, jo. Túry, prostě já miluju chodit a můžu chodit prostě 20 km, úplně to miluju. Na kole to moc neumím, jezdím taky kvůli dětem samozřejmě, takže bych to zkombinovala i třeba s tím kolem. A pak bych ten víkend zakončila, miluju saunu. Zakončila bych to saunu a masáží. No, to... A prosekem, no. A to už bez dětma, jo, to prostě, bez dětí. Říká se, Alice, že seš tvrdá obchodnice, zkoušela si podnikání, přemýšlela si o tom. Spousta tvých kolegů začala podnikat, někteří úspěšně, někteří méně úspěšně. Přemýšlela jsi o tom? Ne, nepřemýšlela ne. Jsem o tom, že vím, že na to prostě nemám. Já nejsem, jako, já jsem obchodník, co se týče mojí profese, tak si dokážu vlastně, jakoby říct podmínky, dokážu si to všechno, nemám manažera, všechno si dělám sama a myslím si, že to je tak v pořádku, že já si na schůzku s klientem jdu sama, protože chci, aby mě poznal, jaká jsem, a ne, aby poznal nějakého arrogantního člověka. Takže takhle, ale jinak jako obchodnice, jako podnikatelka, já si myslím, že bych vůbec neuspěla. A je to z důvodu toho, že já třeba paní na úklid, a to nebudu jmenovat, to nemusí být ta, která uklízí teď, může to být nějaká úplně předtím, já jí prostě nedokážu říct, že uklidila blbě a jdu si to rychle po ní uklidit, abych jí to prostě nemusela říkat, že to prostě neumím. Tak nevím, jak by to bylo se zaměstnancema, jo. Sedíme tady se Zdeňkem, ty a zvířata. No, máme tři psy. Dneska bych řekla, co se mi stalo, ale musela bych být sprostá, takže to neřeknu. No, řeknu to. Dobře, odevřela jsem. Oni mají svoji místnost, kde spinkají. Tam mají pelíšky, mají tam vodu, takže celou noc spinkají tam. Čili jak jsou tři, tak opravdu v posteli to úplně jako nefunguje. Takže jsem odevřela dveře a rozmázla jsem to hnědý, ale úplně komplet od Prahu až ke zdi. Takže jsem asi půl hodiny uklízala. Taky mají místnostku, kde spí. Moje Remy, taky, což je rottweilerka, ano. Má taky místnostku, kde spí. A jednou u nás byl nějaký řemeslník a říkal, pane Soukup, ten pes vám leží na kožený sedačce. A říkám, no teď to je její sedačka je její, samozřejmě. Ano, přesně tak. To zrovna vyšlo v exkluzivu, moji pejsci na kožený sedačce. Tak to si přečtu. A ty a sport. Protože já druhý téma, který jsme se Zdeňkem mluvili, je sport. Zdeňek je sportovec par excellence. Já mu ještě jednou chci vyjádřit úctu. To já vím, že se znám. Tak co, ty a sport. Tak já jsem od malička, já i moje ségra jsme byli vedený mamkou ke sportu, takže já jsem dělala, 4 roky jsem dělala úplně, jako když mi bylo třeba od 10 do 14, jsem dělala judo na Spartě. Judo? No, to bylo super, to bylo krásné. A to mě teda bavilo, A tam jsem dostala teda takovej záhul, že jsme chodili, nevím proč, a tam nebyly holky, to byly jenom kluci. A ten trenér prostě nepřihlížel tomu, že jsme holky, vůbec, jako žádný úlevy. Takže my jsme makali, teda byli jsme dvě holky tam a makali jsme strašně.
Takže to si myslím, že mě jako, jakoby do toho života jako nakoplo, jo. Jakoby co se týká svalový paměti, teď už je to teda míň vidět ty svaly, ale jako bylo to hodně vidět dřív. Teď to zarůstá. To mě napadlo. Alice dělala judo, Zdeněk zápas. A teď je taková doba, kdy se ty různý úpolový sporty pořád jako poměřují. Poměřují, který je efektivnější. Dokonce dívali jste se teď na zápas Floyda Mayweathera a McGregora, jo. Což je, McGregor je slavný zápasník a Floyd Mayweather je boxer a oni podle boxerských pravidel Já jsem vůbec nepochopila, jak může MMA zápasník boxovat a nekopnout ho třeba prostě do kolene nebo někam. Ale ten, jo, boxer vyhrál, Floyd Mayweather vyhrál zaslouženě, ale McGregor se držel víc než dobře. No. Jak by to dopadlo, kdyby to bylo podle pravidel zápasu, to znamená toho MMA nebo juda. Jak by to dopadlo? Zeptáš mě no, nebo obou. No vyhrál by MMA, že? To je jasný. Prostě to je kdo by vyhrál? MMA. To je, tak jo, se dneska kdyby říká, to je mixed martial arts, to, tomu se říká v podstatě směs zápasnických schopností a to je takový nový sport. To tvrdý. Vyhrál by zápasník nebo boxer, Zdeňku? Zápasník samozřejmě. Přesně tak. Protože ten boxer ty nohy si nedovede chránit. No. Ty tam uděláš, máš volný si můžeš dělat na celý tělo, uděláš šup, bum, zabalíš ho tam klíč a už ho, aby to pustil. Já to znám, protože já tyhle všechny ty uglové sporty sleduju, je jako kam kopnou, protože málo kdo ví, že hlava vydrží 20krát víc, když dej tu ruku nahoru, když ho trefíš no, tady. Promiň, tam jsem blbý šál. Ne, já jsem s tím začal proto, že Alice se zmínila o judu. A můj názor je takový, že když ten boxer ho nechytí první ráno u judistu, no, tak vyhraje judista. Tak. To tak přesně je. No, přesně. Taky. Ale já jsem se u toho hrozně smála, protože já teda nevím, jak se jmenuje ten MMA zápasník. McGregor. Já se pletu. Tak on ho pořád chtěl jako bouchat někam jinam, ale nesměl, že jo? Pořád mu to. A mě to připadalo hrozně vtipný. Je chtěl a nemohl, no. Tak. Skončili jsme náš rozhovor u sportu. To je jedna z nejkrásnějších českých hereček, Alice Bendová. Alice, Zdeňku, děkuji vám za to, že jste přišli a že jste tady s námi strávili čas. My děkujeme za pozvání. Vážení diváci, děkuji vám. Děkuji. Děkuji vám za pozornost a těším se příští pondělí u Instinktu. Úplně úžasný a Zdeněk je skvělý.